srpnu 1968 to byl právě jeho hlas, který tak krásně říkal: posloucháte svobodné legální vysílání Československého rozhlasu. A v listopadu 1989 to byl zase on, který jako první vystoupil na balkonu Melandrichu při první demonstraci na Václavském náměstí. Redaktor dřívějšího Československého rozhlasu Plzeň, Svobodného slova a Svobodné Evropy a milovník Ameriky Karel Sedláček je mým dnešním hostem. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí. Osobnost Plus. Pamatujete si na to, pane Sedláčku, jaký jste měl pocit, když jste seděl ve studiu v rozhlase a dozvěděl jste se, že vojska vstoupila? No, já jsem se to dozvěděl doma. Tu středu, to bylo 21. srpna, byla středa, jsem měl službu až odpoledne, ale ráno mě probudil telefon a telefonoval mě jeden kamarád: Pusy rádio, jsme obsazeni. No tak když jsem slyšel, co se děje, sebral jsem se, sedl jsem na tramvaj a jel jsem na frontu. Vzpomněl jsem si na to, že jsem někde četl, že když byl Leningrad, byla blokáda Leningradu, tak lidé jezdili tramvají na frontu. A mně to v té tramvaji tak trošku připadalo. Všude jsem viděl kolony ruských vojáků a my jsme jeli bojovat tedy slovem, nikoli tedy skvěrem. Ale když jste jel kolem ruských vojáků, těžce ozbrojených, tak cítil jste tam něco jako strach? Strach ani ne, no. Byl jsem rozrušen, to je určitě pravda. Byl jsem mladý a ta situace byla opravdu, opravdu vážná. Ale když jsem přišel do budovy Plzeňského rozhlasu, tak tam dole seděli dva příslušníci STB. Tak jsem teď nevěděl, jestli nás obsadilo taky STB, nebo co se vlastně děje. A posledně se ukázalo, že v tu noc ze 20. na 21. ani STB nebo ministerstvo vnitra nebo ty příslušníci, zvláště v krajích, byli tak dezorientovaní, že vlastně nevěděli, co se děje. Čili oni tam seděli ve vrátnici a pustili nás normálně, aby jsme vysílali takzvaně protiokupační vysílání. Ale to mi řekněte jenom, kdy ti STBáci začali být orientovaní? Dost brzo, myslím, tak po hodině odešli. No ale vy jste s nima pak měl co dočinění i po odchodu z rozhlasu, říkám to dobře. Říkáte to správně, já jsem po roce 1968 jsem viděl, jak se ta situace mění. Já jsem teda nebyl vyloučen ani vyškrtnut z KSČ, protože jsem nikdy v žádné té straně nebyl, ani v klubu Alexandra Dubčeka, což byla v Plzni taková, bych řekl, progresivní organizace. Ale já jsem odešel a pracoval jsem potom v Plzeňském večerníku. A my jsme začínali v 6 hodin ráno, protože v 10 byla uzávěrka a ve 2 se noviny prodávaly. A někdo mě z rozhlasu volal, už si nepamatuju kdo, začínají nás vyslýchat a jednoho za druhým nás předvolávají do kachlíkárny v Plzni na nábřeží, to tam je. Takže jsem čekal, kdy na mě dojde. No samozřejmě, že se to rozkřiklo mezi pracovníky, zvláště když se vždycky musel podepsat protokol o mlčenlivosti, takže ten první, kdo to podepsal, hned to všem ostatním šel vyprávět, že netlučou nikoho, že nabídnou kafe, ale že to je velmi nepříjemné. No a tak jsem čekal, kdy na mě dojde a byl jsem ráno v 6 hodin v redakci už a najednou mě telefonuje moje žena a říká do telefonu: teď tady před chviličkou si pro tebe přišli, ale ty jsi tady teda nebyl. No a v to ráno se otevřely dveře do redakce a vstoupili dva pánové. Neměli kožiňáky, měli baloňáky. A odvedli si vás. Ale už jsem věděl, o koho se jedná a odvedli si mě. Řekněte, pane Sedláčku, když jste zmínil, že vy jste byl nekomunista, tak jste sdílel to komunistické nadšení, které bylo z toho, jak budou reformovat tu partaj? No, já jsem to nezdílel, já jsem byl skeptik,
A myslím si, že ani ne všichni komunisti to sdíleli. Někteří, myslím, že bohužel asi většina, jich nechtěla tu stranu vůbec reformovat. Těm to vyhovovalo, jak se ukázalo, krátce poté. Ale já jsem byl skeptik, protože jsem byl vychován v rodině, která byla velmi kritická vůči komunistickému režimu, a od dětství jsem byl posluchač Rádia Svobodná Evropa. Od roku, to vím velmi přesně, od roku 1956. To mě bylo 14 let. To jste si zahrával docela, ne? No, tak doma jsme to mohli poslouchat, no. A takže jsem byl dost informován, ale se muselo tím rádiem kroutit, bylo to rušený, ale kdo chtěl, tak to slyšel. Čili můj postoj byl velmi kritický, ale nicméně jsem miloval práci v rozhlase, zvláště pořad Hrají a zpívají Plzeňáci. Legendární pořad. Ano, folklor a tak dále. Ale v té situaci jsem věděl, že musíme ty lidi uklidňovat, že když nás okupuje tak obrovské množství vojska, že není možno se stavět na ozbrojený odpor. Ale mě ještě na moment zajímá ta situace vlastně před vstupem těch vojsk. Vy jste říkal, že to vlastně bylo takové celonárodní semknutí se. Jo. No. A teď jenom dovětek. Prostě jak se to stane, že celý národ uvěří komunistům, kteří budovali svoji kariéru na tom, že byli aparáčíci, viz Dubček, a zároveň uvěří tomu, že prostě pouhou reformou komunistické strany, která napáchala tolik zla, a tenkrát to nebylo tak dávno, takže se něco změní. No, myslím si, že to je taky trošku optický klam, kterému jsme tehdy podléhali. Myslím si, že to, že se zaplnilo Václavské náměstí tehdy na 1. máje a zdravili ty soudruhy na tribuně, ty lidi velmi spontánně, že to nebyl celý národ. A mnoho lidí vědělo, že socialismus je nereformovatelný, že to je naprostý nesmysl. Ale říkali jsme si v duchu, nebo někdo i nahlas, že je to začátek, že to už začaly tát ledy na té kulturní frontě například a tak dále. Čili říkali jsme si... Oni zase brzo stuhli ty ledy. To je pravda, ale v tu dobu jsme si právě říkali, že možná krok za krokem povolili KAN, klub angažovaných nestraníků. Říkali jsme si, no tak třeba nakonec se povolí politické strany, a že by snad mohla místo demokratizace, už ten nesmysl, co to je demokratizace? Buď je demokracie, nebo není. No ne, to myslel, je to uvolňování šroubů. No, tak určité bylo, to je teda pravda. Nadechli jsme se, ale dost brzo jsme vydechli. Mým hostem dnes je Karel Sedláček, bývalý hlasatel Československého rozhlasu Plzeň a také bývalý zástupce šéfredaktora Svobodného slova a taky ovšem redaktor Svobodné Ameriky. Svobodné Evropy. Svobodné Evropy, pardon. A já už jsem byla myšlenkami u další otázky, totiž mě by zajímalo, jestli jaká část vlastně lidí v rozhlase, které jste znal, si potom ex post rvala vlasy za to, že vůbec nepochopila. Já vím, že dnes po bitvě každý generál, ale že si řekli, jak to, že jsme nepochopili, jaká je situace? No, byli někteří, vzpomínám si na Františka Juřičku, což byl režisér v Plzeňském rozhlase a v tom srpnovém vysílání jaksi tvůrčí silná osobnost, že mě pak řekl, jak to, že jsem mohl být vůbec v té straně zločinné a tak dále, a jak to, že jsem tomu mohl věřit. No, mnoho lidí asi si řeklo, že se mýlili a prohlédli, ale v tom rozhlase, nevím, mnoho lidí muselo odejít z toho rozhlasu, ale byli tací někteří mi kolegové od toho mikrofonu, kteří velmi aktivně vystupovali proti okupačním vojskům, kteří velmi brzo otočili a chtěli oslavovat okupační vojska. Paradox je, že se jim to nevyplatilo a dokonce na jednoho, kterého mám na mysli, ale nechci ho jmenovat, už zemřel,
tak na toho nakonec podali žalobu a vypadalo to, že bude odsouzen a to, že les před nima pokolenou, že mu nepomůže. Ale řekněte, pane Sedláčku, jaký podíl z těch lidí z rozhlasu plzeňského prostě tímhle způsobem obrátilo? No, nebylo jich tolik. Myslím, že ten plzeňský rozhlas teda nebyl tak velký a těch redaktorů tam bylo řekněme 20 a byli jsme 3 hlasatelé. Takže z těch 10, tak možná 10 a 10 jich muselo odejít, 10 se možná sklonilo. Co je hrozný, že přišlo hned 10 mladých nadšených komsomolců. Jasně. Zálohy připravené. Možná, že využili příležitosti, protože nic neuměli, ty nebyli připraveni na funkci redaktora, na práci redaktora, ale měli komunistické nadšení. Ale řekněte, jak jste se díval potom na ty své staré kamarády, kolegy, kteří ustáli tu normalizaci prostě tím, že se podřídili a zůstali v tom rozhlase. Co jste k ním cítil? To je docela zajímavý moment, protože když jsem musel odejít z Plzně, kde to bylo po těch výsleších na STB, kdy mě jeden soudruh řekl, prosím tě, jestli se chceš zachránit, tak odejdi z Plzně, tady si odepsaný, což se teda mně podařilo. Tak já jsem potřeboval do svobodného slova nějaký posudek. A obrátil jsem se na jednoho kolegu z rozhlasu, který tam měl nějakou funkci v základní organizaci KSČ, který o mě napsal velmi pěkný posudek. Já jsem se obrátil na 4 lidi, ty 4, jeden dostal strach, protože chtěl jít do Československé televize, tak napsal, že mě nezná, přitom jsme se navštěvovali, kamarádi, rodiny se znali a tak dále. A pak se stal hvězdou Československé televize, do roku 89, tedy popravdě řečeno. A jeden na mě napsal hanopis a tadyhle ten na mě napsal velmi střízlivý, takový profesionální posudek. Takže pan šéfredaktor Svobodného slova, když mě přijímal, tak tam ty 3 posudky zahodil a řekl, použijeme pouze tento jeden. Ten tam je jenom věta, že jsi byl mladý, neskušený, pomílený, ale že jsi talentovaný, máš budoucnost a tak dále, tak ten použijeme. Poenta příběhu je, že posléze jsem z archivu STB se dozvěděl, že tento kolega, který na mě napsal ten dobrý posudek, byl dlouholetý confident, spolupracovník STB a byl tam s námi v tom srpnovém vysílání a on denně, každý den podával těm STBákům zprávy o tom, co se tam děje, co se připravuje, kdo je kdo. Čili to, že jsme používali nějaká hesla a tak dále, vlastně v tomto bylo kontextu legrační. Posléze jsem se dozvěděl, že to vlastně bylo směšné. Ale řekněte mi, nebyla ta ten srpen 68 a hlavně posléze ta normalizace, vlastně taková obrovská škola pro vás v poznání lidí? Máte pravdu. Právě to je takové lámání charakteru v takových výjimečných situacích a to se ukáže, kdo je přítel a kdo je zbabělec. Bylo jich pár. Tak, ale nebylo jich víc než těch přátel. Ne, myslím si, že ne. Neumím to teď přesně spočítat, ale myslím, že ne. Říká Karel Sedláček, bývalý hlasatel Československého rozhlasu a teď to řeknu snad dobře, taky redaktor Svobodné Evropy a Svobodného slova. Pane Sedláčku, když jste začal pracovat pro Svobodné slovo, ještě v době normalizace vlastně pokračující, ano. Nenapadlo vás, že je to vlastně jenom pro bolševiky takový krycí manévr, jak ukazovat, že tady máme svobodu, že tady máme také jiné listy než rudé? Ano, že tady je politická pluralita. No. Ano, máte pravdu. A jak to, že vám tohle nedělalo problém, ale zůstat v rádiu vám problém psychický dělal? Ano, protože jsem nemohl hlásit takové oslavné zprávy o besedách pracujících s příslušníky střední skupiny sovětských vojsk a podobně. To Svobodné slovo se drželo velmi zpátky. Tam to, co bylo povinné, se přetiskla ČTK, zprávy ČTK ve zkráceném znění.
Takže to bylo na té první stránce, bych řekl. Ale kultura, sport a nakonec i ekonomika, jak se posléze ukazovalo, byly velmi dobře dělané noviny, oblíbené, vyprodané, ale já jsem se věnoval vědě a technice, protože jsem si řekl, to je nejméně politická sféra, protože jedna a jedna je vždycky dvě. Já si pamatuju, protože tyhle noviny se u nás četly, bylo to Svobodné slovo a Lidová demokracie, ale samozřejmě i tam si nešlo nevšimnout toho, že ta první strana je prostě v podstatě v rukou komunistů. Jo? No jistě, to bylo všechno. Jistě, no nakonec, kromě toho pana šéfredaktora, který mě přijímal v tom, to bylo v roce 71, myslím, ano, 71, jmenoval se Jan Machoň a to byl moravský spisovatel. A to byl snad jediný šéfredaktor Svobodného slova, co si pamatuji, který nebyl konfident STB. Všichni ostatní byli vlastně spolupracovníci STB. Čili STB, potažmo komunistická strana, měla jistotu, že tam nedojde, že tam nenapíšeme něco zásadně protistátního, i když jsme se tu a tam snažili podsouvat nějaké, bych řekl, myšlenky o demokracii. Jasně, ale odtud byla ta cesta na ten balkón Melantrichu? Ano, v 89. Ano, já si myslím, že právě ta redakce, kdyby nás tam byli v redakci, jak jsem posléze zjistil, byli 4 konfidenti STB v redakci Svobodného slova. Všechny jsem znal, ale netušil jsem to samozřejmě, ale je to pochopitelný. Jeden měl dceru v západním Německu, chtěl za ní jezdit. Jednoho vyhodili, jezdil s bagrem. Když mu bylo úplně nejhůř, tak mu řekli, vrátí se do Svobodného slova, ten byl vyhozený ze Svobodného slova, vrátí se tam, ale bude s námi spolupracovat. Co ten zlomený chlapec měl dělat? A ty další... To je řečnická otázka. Ano. Nechcete odpovědět? Nechci. Protože já jsem byl trošku jiný, mě samozřejmě taky lákali, abych se stal konfidentem. A já jsem řekl, že ne. No a nakonec se mě nic nestalo. Ale to byla spíše náhoda, ne? Asi jsem jim nepřipadal jsem jim příliš důležitý, anebo si řekli, že ve Svobodném slově mají lepší konfidenty. Ne? Ale tím, jak jste vstoupil na ten balkón Melantrichu v listopadu 89, tak mě napadá otázka, víte o tom, že dnešní školní děti si pletou 68. a 89. No, je to... Mají v tom zmatek, připadá jim to vlastně hrozně podobné všechno. No, je to pro ně historie, ale k tomu chci jenom říct ještě slovo k tomu svobodnému slovu, že ta redakce byla vnitřně velmi svobodná. My jsme tam mluvili tak, jak chceme. My jsme si nedávali... No, ty 4 konfidenti to pak nahlásili, že? No, čet jsem některá hlášení a vlastně nikomu... Prostě kdyby nás chtěli zavřít, tak to rozpustí a bude konec. A oni chtěli nás mít jako zástěrku. Přesně. Ale bylo to podhoubí, které potom někteří kolegové byli velmi aktivními, řekl bych, přáteli, nejenom Charty, protože tam bylo zaměstnáno u nás taky řada lidí, kteří vyhodili z Rudýho práva, z Četéka, z rozhlasu. Tady kolegyně Šmídová a kolegyně Vulkánová, Skalková a tak dále a tak dále. Takže tam bylo takové podhoubí, bych řekl trošičku, nechci říct šedá ekonomika, ale taková šedá zóna to určitě byla. Takže když potom došlo teda vlastně k tomu listopadu 89, tak my jsme byli Svobodné slovo první, který napsalo, jak to vlastně bylo v pátek toho 17. listopadu. A proto ty lidi přišli na Václavské náměstí, stáli před naší budovou a my jsme nevěděli co, my jsme na ně mávali z okna a oni skandovali, příště, zítra přijdem zas. A to bylo to, jak tedy Václav Havel a lidé kolem něj řekli, tak to musíme využít. A vlastně to byla popularita Svobodného slova. Proto taky Václav Havel
který chtěl, abych, a teď nevěděli, kdo tam za slovo má promluvit, a kolega Kučera, který byl velmi aktivní člen Občanského fóra, řekl, no tak tady Karel je zkušený od mikrofonu, tak ať něco řekne, ale mikrofon tady a mikrofon na Václavském náměstí, velký to je rozdíl. Velký rozdíl. Rozumím, ale co jste mimochodem řekl vlastně na tom balkonu Melantiku? To bylo to, co vlastně mám říct. Takže já jsem tam vystoupil, teď jsem viděl pod sebou 200 tisíc lidí, těch hlavíček, a teď jsem řekl něco, chceme dialog, a teď od těch domů se odráželo dialog, kde teď ty lidi skandovali po každé větě, tak jsem musel mluvit pomalu. A dali mě, abych přečet prohlášení Československé strany socialistické a redakce Svobodného slova, právě které jsme otiskli to pondělí. Teď se stmívalo. Bylo to v 16 hodin, malým písmem, já neměl brýle na čtení a nebylo tam skoro vidět. Takže jsem tak hovořil, takhle jsem měl ty noviny a tak jsem vždycky na to mrk, protože jsem byl zvyklý ze zpráv číst vždycky očima větu dopředu, než to, tak jsem mrk. A pak vlastními slovy jsem hovořil něco o tom, že za chvilku teda vystoupí Václav Havel. Říká Karel Sedláček u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. V té souvislosti, totiž v souvislosti s listopadem 89, myslíte si, že bylo správné udělat tu tlustou čáru za minulosti? Ne. Samozřejmě to byla podle mě zásadní chyba. Zásadní chyba, měla se zrušit především KSČ a ty řeči o právní kontinuitě a tak dále, tomu nevěřím. Myslíte si, že když po mnoha letech teď zažíváme vládu, kterou podporuje Komunistická strana Československa, takže je to důsledek toho, jak se udělá ta tlustá čára? No, asi takhle bych to neviděl. Já si myslím, že to je důsledek celkového nevyrovnání každého člověka v nás, nejenom, že tady je tedy KSČ, jejíž, řekl bych, asi role a program nehrají tak důležitou roli. Je smutné to, že prostě vůbec voliče nevyměníš, že jo? A že voliči dávají pořád hlas lidem, který byli ty konfidenti STB, kteří byli členy KSČ velmi aktivními, který kazili životy jiným, vlastně ekonomiku a tak dále. A proto pro mě je každý rok toho 21. srpna, kdy tady před rozhlasem dochází k takovému pietnímu vzpomínání, pro mě je to trauma, protože tam vystupují lidé. Já si nepamatuju, asi byly roky, kdy tam vystupoval někdo slušný, ale když tam vystupují soudruzi, bývalí převlečený kabáty ze sněmovny, teď dokonce předseda vlády, a pak se divíme, že lidé pískají, že to nechtějí, a pak čtu na Facebooku, že tady byla, prostě nebyla vhodná atmosféra a že to je zneuctění památky 21. srpna, jak 80, jak 68, tak 69, což bylo ještě horší. Takže to není zneuctění, že lidé pískali. Ty nepískali kvůli nám, co jsme byli u toho mikrofonu a co jsme byli proti okupaci. Ty pískají proti těm soudruhům, kteří do dneška se tady roztahují. Víte, hrozně hezky mluvila na téma podobné Věra Roubalová-Kostlánová. V DVTV bývalá disidentka, mně se ta věta tak líbila, že jsem si ji přetiskla. Komunisté potlačili velké množství hodnot, jako je lidství, solidarita nebo pravdomluvnost. Bylo by skvělé, kdyby každý mohl říct, kdy se bál, kdy mlčel nebo kdy selhal. Ale v rodinách se o tom nemluví a projevuje se to ve výchově dalších generací. Konec citace. Není to právě to, co ona popisuje, je důsledek toho, jak lidi volí? Máte pravdu. Odpověděla jste si sama. Jinými slovy bychom měli mnohem víc mluvit s dětmi, s mladou generací a stále dokola vysvětlovat, co to byl komunismus a proč je třeba s ním
zápasit. Je to tak? Je to tak. Já bych chtěla, abyste na závěr řekl vy sám, tak proto vám nabízím slovo. Máte asi 30 vteřin. No, byste se zmínila o tom, že mám taky rád Ameriku. A to by bylo možná další to je na další téma, pořad. Ano. Protože v tom hrají média taky velkou roli, jak vnímáme třeba Ameriku dneska. O Americe si popovídáme někdy příště. Karel Sedláček, bývalý hlasatel Československého rozhlasu a bývalý novinář. Je on současný novinář vlastně, ještě stále píšete, je to tak? Ano, píšu. Tak. Právě o Americe, kdo jsem vydal knížku. Ano, Tolky Amerikou. Opravdu příště. Díky, že jste přišel. Děkuji. Děkuji. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.